Thank you.
Krás. Byla úspěšná, doufám, že bude příští rok. Vy sedněte si nám tady na zem, nebo na pódiu, lektoři, pojďte ke mně. Luco. Pojď. Tomáši, pojď sem. Máťo. Domčo. Míko. Maruško, pojď taky. A ještě jednou poděkujeme. Lucka Šeptová. Míša Kuncová. Týka Sedláčková. Domča Chrolíková. Tomáš Kováč. Maruška Kýnová. Marta Tarnošová. A Kaja Matoušková. Jménem celé školy, děcka, já bych vám chtěl strašně poděkovat, že jste dneska tak krásně tancovali. Chtěl bych vám poděkovat, že jste sem dneska přišli. Chtěl bych poděkovat panu Alexandru Hemelovi, že přijal naše pozvání a celý pořad odmoderoval. Dále bych se chtěl poděkovat, já jsem se s ním nikdy nesetkal, ale musím to říct, já bych chtěl poděkovat tady radnici městu Kladno, protože takovou vstřícnost, jakou nám letos projevili, já jsem nikdy nezažil. Takže já bych chtěl poděkovat panu magistru Wolfovi za to, že tohle pro nás všechno tady dělá. Já vám opravdu z celého srdce děkuju. Jane, já vám do toho ještě jednou skočím, přátelé. Nestrácí se jenom děti, ale i telefony, prej nějaká mladá dívka. Telefon LG, tak se přihlašte buď to u mě nebo u Jana Lišky. Přátelé, já vám moc samozřejmě děkuji za tu atmosféru, kterou jste vytvořili dnešnímu vystoupení. Panu Janu Liškovi děkuji za úžasné úsilí, které věnuje těmto dětem a těmto úžasným tancům. A já přeju samozřejmě tanečnímu centru dalších 25 let jen a jen samých úspěchů. Mějte se krásně. Děkujeme a na shledanou. A podívejte.